Zdravíme vás u dalšího zápasu našeho derby, kdy se utká tady Dan s Pavlem. Hraje se zase na 5 gólů na špatném trávníku. Takže se pak nedivte, že dá málo gólů, jo? Jo. Takže můžeme začít. Tak super. To nebylo moc vypočítaný. To ne, no. To ti ke gólu nepomůže. Kdo ví? Pavel jde do akce. Skvělá klička, branka! A není to gól. Branka? Gól nebyl. Vyhrál jsi? Já zkrát místo Torrese ještě nemám, že nemám ani trošku, tak mám místo Torrese Drogbu. O, krásná patička, je to první gól zápasu. 1-0 pro Pavla. Obránce. Ashley. Gól to nebyl. 1-0? Gól to nebyl. No nebyl 1-0. On dal, ne? Tu patičku. Opět marný pokus Dana Fidlera. Tak já vím, že na něj kličko nemůžu. Ano, 2-0. Všichni jsme to viděli. Tribuny jásají. Ale ani náhodou. Gól nebyl. Už nemůžu. Už. Ukaž nám, jak dýcháš. A je to gól, který dává opět patičkou. Pavel, je to 3-0. Jak asi jistě vidíme, Dan si v dnešním zápase ani neškrt. Au. Škrt. Škrcis. Možná tak boty vozem. Ano! 4-0. A já to udělám jak v minulém díle. A je to 5-0 tady ukaž se nám, ano, vidíme tě. Takže já vám děkuji za pozornost a 5-0 5-0. dávat nebudeš, jo? Ale dám.